Blahoslavená Alexandrína da Costa, dcera hříchu, která sama prožila na sobě zlo hříchu, by mohla být patronkou těch, kteří byli zraněni těmi, kteří jim měli pomáhat. Osobní poznámky Alexandry začínají těmito slovy. Narodila jsem se 30. března 1904 ve farnosti Balazar v kraji Oporto, Portugalsko. Balazar není daleko od Oporta. Má asi 1000 obyvatel, roztroušených ve 22 osadách. Tehdy, když jsem se narodila, byla zrovna postní doba. Pokřtěná jsem byla 2. dubna na Bílou sobotu. Maminka Maria Anna da Costa se v období, kdy se léčila v lázních, zamilovala do jednoho dobrodruha. Zůstala těhotná s Deolindou, starší sestrou Alexandríny. Věřila, že je rozhodnutý se s ní oženit, sotva se vrátí z Brazílie, kam často cestoval. Zdálo se, že dostojí svému slovu i přes odpor budoucího chána a tchyně, kteří velice dobře pochopili, z jakého těsta je tento člověk. Deolindě již bylo 2,5 roku, když maminka Maria očekávala narození Alexandríny. Tentokrát se stalo, že se jí otevřely oči, pochopila, že svému snoubenci nemůže důvěřovat, že se slepě zamilovala a že on se mezi tím oženil s jinou ženou. Od toho okamžiku ubohá matka se 2 dcerami stále hořce plakala. Na manželství už vůbec nepomyslela. Oblékala se jako vdova a plně se věnovala výchově svých 2 dcer, které byly prakticky považované za sirotky ze strany otce. Matka Alexandríny si uměla plně osvobodit od chyb, kterých se dopustila. Byla to žena hluboké modlitby a velmi pracovitá. Chovala se vzorně a uměla dát nejlepší formaci svým dcerkám. Byla sice vždycky chudá, ale nikdy neopomenula pomoci těm, kteří byli ještě chudší než ona, a to za cenu, že se ničila. Pomáhala nemocným a často ji volali také i v noci. Bděla u umírajících, modlila se u nich, když byli v agónii, oblékala je do rakve. Její láska byla tak veliká, že pan farář o ní říkával, až ona jednou zemře, pocítí to celá farnost. Život Alexandríny se rozdělil na 2 části. 18 radostných a veselých let a 32 let velkého utrpení, následování Krista, který nese kříž. Po celý svůj život se nikdy ze svého bydliště nevzdálila. Jenom jednou, jako dívka, jela do Póvoa de Varzim, vzdáleného 15 kilometrů s výhledem na Atlantický oceán, kde Alexandríně jakoby zpívaly vlny moře. Jako všechny děti z vesnice, tak i ona začala v 7 letech chodit na katechismus. Potom přistoupila k prvnímu svatému přijímání. Velice ráda se chodila do kostela dívat na sochy svatých. Nejvíce se jí líbila socha Panny Marie Růžencové a svatého Josefa, protože byli bohatě oblečeni. Ve 12 letech, jako tolik jiných chudých portugalských dívek, jde pracovat jako služka k jednomu bohatému sedlákovi, co bydlí nedaleko. Ten člověk je však surový a vyžaduje od Alexandry práci nad její síly. Mluví a chová se před ní jako sprosťák. Pro nic mě urážel a přijít kýmkoliv mě ponižoval. Přestože jsem byla mladá a od přírody veselá, pociťovala jsem hořkost v tomto smutném životě. Sotva uplynulo 5 měsíců, Alexandrína už nemůže a tak uteče. Nestane se však přítěží rodiny. Svoji nevyčerpatelnou fyzickou energii uplatní v tvrdé práci na poli. Pracuje celý den a ve 13 letech pracuje tak dobře, že dostává stejnou odměnu jako její matka. Zvedá a nosí pytle s obilím jako dospělý člověk. Vlepí velkou facku jednomu ženatému muži, když se na ní dovoluje. Také jeden bohatý mladý muž si po práci na ní počká a chová se k ní nevhodně a tak mu hlasitě vynadá. Ve 14 letech je z ní velice hezká dívka. Mnozí se za ní otáčejí. Sedlák, u kterého sloužila, když měla 12 let, si usmyslí, že půjde za ní domů i s jinými 2 holomky. Alexandrína o této události vypráví takto. Byla jsem se svojí sestrou a jednou starší dívkou doma a šili jsme. Najednou jsme viděli 3 muže, jak míří k nám. Deolinda mi řekla, zavři dveře. Ihned na to bouchání na dveře s příkazem, abychom otevřeli. Tady nemáte co dělat, neotevřeme. Následuje déšť ran na dveře.
Vylomené dveře se otevřou. Deolinda a ta druhá dívka byly sevřené těmi 2 holomky. Cítila jsem se ztracená. Dívala jsem se kolem sebe a uviděla jsem otevřené okno a tak jsem se z něho vrhla. Těžce jsem dopadla do zahrady. Výška byla 3,5 metru. Pocítila jsem v páteři silnou bolest. Sotva jsem mohla vstát. Vzala jsem ve vinici hůl a běžela jsem bránit svoji sestru a přítelkyni. Šermovala jsem na všechny strany a křičela: Jděte pryč, vy sviňáci! Ti muži utekli a my, vyčerpané hrůzou, jsme se vrátili ke své práci. Krátce na to jsem pocítila silnou bolest. Byla jsem nucená si na delší dobu lehnout. Nastalo chození po doktorech, namáhavé cesty do nemocnice. Jeden lékař v Oporto matce jasně řekl: navždy zůstane ochrnutá. A tak v 19 letech Alexandra už nestane z lůžka. Don Umberto Pascale se přiblížil k člověku, který se ji pokoušel znásilnit. O tom setkání napsal: v srdci tohoto člověka je veliká bouře. Jednou mi se slzami v očích řekl: Alexandrina je světice a je na lůžku mojí vinou. Mladé tělo dívky, o kterém její matka pro její život řekla, že je samá rtuť, je troskou, je navždy nehybné. V roce 1928 místní farníci zorganizovali pouť do Fatimy, která se tehdy stávala velice známou. Alexandrína úpěnlivě prosila panu Marii, aby jí dovolila doprovázet poutníky. Před jejich neoblomnosti Alexandrína zlomená zavřela oči a v tiché modlitbě obětovala Bohu zdrcující oběť své opuštěnosti a izolovanosti. S očima upřenýma na sošku Panny Marie vylévala v modlitbě srdce s prosbou, aby byla uzdravena doma. Slíbila, že když bude uzdravena, stane se misionářkou a svým přátelům řekla, že když uslyší na ulicích zpěv, bude to její poděkování Bohu a Panně Marii za zázrak. Týden co týden se úpěnlivě modlila. Měsíc co měsíc s pláčem naléhala, aby byla uzdravena. Ochrnutí se však nelepšilo. Postupně, kousek po kousku, v ní touha po uzdravení umírala a začínala myslet jen na lásku k Bohu. Jak se modlila, její myšlenky zaletaly k nejsvětější svátosti v nedalekém kostelíku a najednou si uvědomila, že Pán Ježíš ve svatostánku je také uvězněn. Postupně se v ní vytvořilo dojemné pouto s Kristem a to ji vedlo k tomu, aby ho v duchu navštěvovala, aby před ním zůstávala stále spolu s Pannou Marií. Byla disponována totálně na všechno. Měla s neutuchající láskou, modlitbou obětovat se spolu s ním. Měla těšit jeho nejsytější srdce a vyprošovat obrácení hříšníkům. Skrze Marii k Ježíši bylo její stálé heslo. Dlouhé hodiny rozjímala duchovní krizí světa, až si byla plně vědoma nesmírné velikosti moderního hříchu a naléhavé potřeby zadosti učinění ve spojení s trpícím Kristem. Postupná zamilovanost a totální disponibilita. Nehybná a neužitečná troska se proměnila v mystickou oběť pro Ježíše Krista za hříšníky celého světa. Byla to dlouhá cesta. Pro nás, často i pro Alexandru nepochopitelná. Zvnějšku z našeho materialistického pohledu, z našeho ekonomického smýšlení dát a mít, se může s úctou toho jen dotknout a snažit se vytušit to, co se odehrálo v tajemné výměně lásky mezi Bohem a jeho Alexandrínou. Když Alexandrína objeví, že intenzivní utrpení Krista pro spásu všech lidí, každého jednotlivého člověka, se historicky uskutečňuje v krutém utrpení, prosí Ježíše, aby na to mohla mít podíl také ona, v jejím lidství, proto, aby se mohla stotožnit úplně se svým milovaným. Je to láska, která objímá utrpení, jako nejvyšší zkouška darování se. Píše se rok 1931. Ježíš ji zve obětovat se spolu s ním, poradí cestu, milovat, trpět, napravovat. V roce 1936 cítí, že ji Ježíš prosí: pomoz mi spasit lidstvo. V dubnu následujícího roku se zdraví Alexandríny velice zhoršilo a její farář se rozhodne, že jí bude nosit každý den svaté přijímání. Paní Joaquima da Silva se snaží zmírnit Alexandrínu chudobu. 3. října v roce 1938 zakouší Alexandra poprvé utrpení Ježíše Krista.
To se opakuje po všechny pátky až do 20. března 1942. V roce 1940 se Alexandrina poprvé setká s lékařem, doktorem Emanuelem Augusto Díaz de Acevedo. Ten bude o ní pečovat až do její smrti v roce 1955. Bude to dělat pečlivě a v křesťanském duchu lásky. Od 9. dubna 1942 se Alexandra začne živit jenom eucharistií. Tak bude žít až do své smrti. Jenom z eucharistie. – 21. června 1942 se Alexandrina setkává s donem Umbertem Pascalem, Salesiánem, který bude jejím duchovním vůdcem až do smrti. Alexandrina byla největší mystičkou 20. století. Ochrnutá, přibitá na kříž obětovala svůj život za obrácení hříšníků. Modlitbou a utrpením spolupracovala se Salesiány na spáse duší, především mladých duší. Její slova zní: modlím se a trpím za posvěcení Salesiánů, spolupracovníků celého světa. 15. srpna 1944 se Alexandrina stala salesiánskou spolupracovnicí. Potvrzení o členství nechala si umístit na místo, kde ho mohla vždy vidět. Aby spolupracovala se svým zármutkem a modlitbami na spáse duší, zejména mladých. Modlí se a trpí za posvěcení Salesiánů, spolupracovníků na celém světě. Salesiáni na oplátku věnovali dar v podobě lilie, bílé saténové lilie, vyrobené ve Fatimském Karmelu. Tato lilie jí byla vložena do rukou po její smrti. Syntéza života Alexandríny, prožitého výlučně, byla a je jenom záchrana duší. 13.10.1955 o výročí posledního zjevení Panny Marie ve Fatimě Alessandrina zemřela. Po smrti Alessandriny byl Don Umberto Pascale jejím prvním životopiscem. Jeho zásluhou je, že v roce 1965 se začal proces blahořečení na výzvu arcibiskupa z diecéze Braga, protože byl hlubokým znalcem své duchovní dcery a neúnavným badatelem ve všech dokumentech týkajících se Alexandríny. Pro Alexandrínu bude Don Umberto cyrilicí v nejtragičtější hodině jejího života. Oficiálně v letech 1944 až 1948. Na jejím hrobě se měsíčně vystřídá 20 až 30 tisíc lidí. Papež Jan Pavel II. Je 25. dubna 2004 na náměstí svatého Petra prohlásil za blahoslavenou. Při jejím blahořečení papež Jan Pavel II. Řekl: život blahoslavené Alexandry Maria da Costy zahrnuje v sobě dialog lásky, jaký Ježíš začal s Petrem otázkou: miluješ mě? Naplněná vroucí láskou k Spasiteli, nedokázala mu nic odepřít. S nezlomnou vůlí přijala všechno, aby dokázala, že ho miluje. Nevěsta za cenu krve mystickým způsobem prožila Kristovo utrpení a nabídla sebe jako oběť za hříšníky, čerpající sílu z Eucharistie.